Slíbil jsem, že udělíme dnes večer dvě ceny. Jedna cena už byla udělena, míří k Tomáši Cihlářovi. Druhá cena, čestnou cenu Neuron in Memoriam, potom získává profesor Karel Raška. Karel Raška je otcem české epidemiologie. Narodil se roku 1909. Již během studia medicíny odhalil unikátní metodou jako první na světě přítomnost syfilidy v srdeční chlopni mrtvé ženy. Ve 30. letech se stal vedoucím oddělení epidemiologie Státního zdravotního ústavu. Velká zkouška přišla v pevnosti Terezín, kam se z vlastní iniciativy vydal pomoci s hromadnou nákazou skvrnitého tyfu, což se mu po 5 krušných měsících podařilo. Po válce se výrazně podílel na boji s tuberkulózou, klíšťovou encefalitidou, žloutenkou a dalšími chorobami. Vymyslel plán epidemiologické bdělosti, kterým se dodnes řídí Světová zdravotnická organizace, jejíž divizi infekčních chorob vedl. V roce 1964 vytvořil úspěšný plán vymícení pravých neštovic ve světě a také zajistil financování tohoto plánu vládou USA. Byl celosvětově uznávaný, ale jeho heslem bylo světská sláva, polní tráva. Za nezměrné zásluhy mu Neuron in Memoriam uděluje čestnou cenu. Jeho synové Karel a Ivan tvrdí, cena Neuron znamená, že i v Česku se nezapomíná na světový význam práce Karla Rašky. Čestnou cenu Neuron budou předávat profesor Julius Lukeš, garant oboru biologie, a Libor Winkler, mecenáš nadačního fondu Neuron. Dobrý večer. Pane profesore, v rukou teď máte na chviličku cenu, která poputuje do těch dalších rukou, povolanějších vzhledem k tomu ocenění. Proč právě cena in memoriam, čestné uznání Neuron pro profesora Rašku? Rozhodli jsme se pro profesora Rašku, protože byl to asi jeden z největších epidemiologů minulého století a jeho kampaně zachránily odhadem 200 milionů životů. Komunisti ho sesadili z postu ředitele vlastně na dlažbu, jeho památku držela rodina a vědci v zahraničí a tímto aktem se snažíme, aby se vrátil do kolektivní paměti tohoto národa. Tedy muž, který se postaral o kolektivní imunitu v řadě oblastí, byl vytracen z kolektivní paměti národa. Přesně tak. Váš vztah k Neuronu. Teď v ruce držíte čestnou cenu Neuron in Memoriam pro profesora Karla Rašku. Jaký je ten váš příběh ve vztahu podpoře vědy? Tak je to právě pro tyto okamžiky, které zažíváme, že Neuron oceňuje opravdu špičkové vědce a velice často vědce, kteří byli trochu opomenuti společnosti, skončili ve migraci, zapomnělo se na ně, pak se vrátili tady a to je ten jeden z důvodů. Ten druhý vlastně dosti přesně vyjádřil ten film Elegance molekuly, že peníze, které mají často nádech něčeho přízemního, věda, po případě umění něco ušlechtilého, ale ukazuje se, že bez těch dvou věcí to nefunguje jako samostatně. Tedy propojení toho základního výzkumu, výzkumu dalšího, pokračujícího a biznesu. Přesně tak. Pane profesore, vy jste zmínil rodinu. A bude to právě rodina, kdo bude přebírat cenu na počest profesora Karla Rašky. Přichází syn Ivan Raška, vnuk Ota Raška a pravnučka Magdalena Rašková. Vítejte, dobrý večer. Květina pro dámu, pro pány cena, pane profesore. Panu profesorovi Raškovi, prosím. A ocenění. Dáma, vaše slovo, prosím. Tak, vážené dámy, vážení pánové, chtěla bych dneska poděkovat nadačnímu fondu Neuron za udělení této prestižní ceny mému pradědečkovi. Víte, pradědeček byl oddaný vědec, ale i nadšený učitel, který povzbuzoval mladší generace. On byl typ člověka, který by šel právě do těch ohnisek, anebo by dělal ty nejrizikovější experimenty v laboratoři, aby nenakazil jiné. A tak doufám, že bude inspirovat i dnešní studenty a že jeho odkaz, že se nemáme bát za tím, v co věříme, nebude zapomenut. Strašně moc děkuju. Říká Magdalena Rašková,
která spolu s Otou Raškou a Ivanem Raškou přebírají tohoto ocenění. Mnohokrát vám děkuji a blahopřejem. Děkuji mnohokrát. Děkuji vám moc. Dnešní večer patří vědě.